Čoče, když jsem poprvé viděl naši matikářku, myslel jsem, že to se překvapí, ale tohle... Znáš indiánku jménem Rychlá huba? Jistě, její řvaní je slyšet až sem. Onehdy k smrti vyděsilo kolem jdoucí hyenu. No, to se ani nedivím. Proč tak řve? Je nahluchla. Jo, chápu. Ale proč tak řve? Ty si taky nahluchli? Podle toho, o čem se zrovna mluví. Aha, rychlá huba je nahluchla. A když mluví potichu, tak se neslyší. Tak radši řve, aby věděla, jestli něco říká nebo ne. Hezký. Má taky sestru, velké ucho. Jo, už jsem měl tu čest. Pro změnu nemá. No, to se neví určitě. Ona je hlavně hrozně citlivá. Moc nemluví a rada poslouchá, takže funguje trochu jako táborový psychoterapeut. Každý se k ní chodí vypovídat a pak se mu uleví. Jo, hochu, tak kdyby jednou vydala paměti, tak se půlka tábora opustí. I když ona asi neumí psát. A navíc tu nikdo neumí číst, takže i kdyby nakrásně ty paměti napsala, žádná ostuda by nebyla. No vidíš, už se pomalu začínáš dostávat do táborového života. Už jenom trochu osmažit na ohni, aby ti zhrudla kůže, péro do vlasu. Brzdi a nech péro pérem, jo. Chci od tebe informace, žádné neslušné návrhy. Pche. No, konečně od tebe slyším něco inteligentního. Trapaku. To hodí ten shooter nebo ještě furt ne? Zrovna teď není o čem mluvit. Jo, jak udělat to Nech to tam. Takže myslím, že on nějak musí usnout nebo něco, už nevím nějak. No teď je krok jasný, hodí to tam dolů, ale... Dobře, já si to uložím do nové pozice, tím nic neskazím. LP6, teda aspoň doufám. Jo, přeskakuju naraz. Nech toho. Proč? Je sranda, ne? To jo. Jo, teď to mám vzít. Ňaf. A je to moje. A mám whisky. Ale hůř. Dobře. Problém je... Čekat, byl jsem tady ta krysa. Můžu vydat mrkev. Haló. Du. Haló. Ale hůř. Škoda. Ale Whisky. hůř. Ne. Co ještě bych mohl dát? Teď něco mi napadlo, jeden klacek chytnout, ale to nevím. No, zkusit to můžu. Já dady. Co je tady pěkné, o čem by se dalo? Tady, no, tak dobře, tak jsem si nemohl, ne, teď musím to myš fungovat. Ale hůř. Tak dobře, nejde to. Už spí. Já jsem ho málem provedli jste nestandardní operaci, která zapříčinila pád programu. Všechno zavarovalo. Dokonce jsem dostal null pointer přímo ve VirtualBoxu. Ale je v pořádku a dohratelná, použijte poslední sem, pokračujte dále. Chyba getpath, nenalezl cestu v polygonu. Getpath, nenalezl cestu v polygonu. Tam v podstatě podle mě došlo k tomu, že v momentě, když jsem já šel nakopnout, nebo když jsem šel nakopnout, nevěděl jsem, že jdu nakopnout, ale když Honza Majer nakopával vlastně pařeza, tak já jsem to v tu chvíli přerušil. A ta hra se úplně rozmrdala. Rozmrdala se tak moc. Aha, no, že spadl celý Windows. Celý virtuální Windows. Ty zhodil to v podstatě celý virtuální Windows. Tak jsem rád, že to nehraju v vozovkách legitimně. No super, no. Tak jo. A hraju to v okně a ještě to nahrávám, tak zajímavě. Tak jo, jsem tady zpátky po tom, co spadla nejdřív hra a poté celý virtuální Windows 7 32-bitový. Skvělý. Jo, to je ještě předtím, než jsem tam hodil ten kámen. Fajn. To jsem taky mohl udělat.
Nech toho. To jo. Joink. Bohem. Zajímavé, že mě to nedovolí. Pryč. Jo, teď já můžu sundat tady tu košku. Asi. Ne. Tady si to asi znova uložím a do jiného slotu, protože jak vidíme, tady ta hra je velice stabilní. Že dokáže zhodit celý Windows. Dobrá práce, když to dokážete zhodit krásně celý systém. Tak, opatrně. Nic nedělat. Hej, vstávej, chaloupko pařezová. Co se děje, kdo to jančí? 100 koní mi v hlavě tančí. Asi jsem měl noční můru, to se občas stává. Chvála bohům, už jsem vzhůru, jen mě bolí hlava. No to se nedivím. Prokletí. Hele, pařezi, povídá si něco o tvém prokletí. Proklela mě jedna bába, od té doby těžce strádám. Ošklivé jsou moje strasti, bába byla na hlavu. To, co hodíš do propasti, dopadne mi na hlavu. No, to se nedá nějak léčit. Léčit se to nedá, brachu, a tak žiju v stálém strachu. Úzkostí mi v hlavě chrastí, v noci mívám zimnici. Snad tu nikdo do propasti nevyhodí lednici. Jo, tak to máš těžký. Tak nezdar. Zdvořilost mám v sobě danou, proto brachu nashledanou. Zrovna teď není. Fajn. Mám košku. Je otázka. Kůže, co s tou kůží? Ale hůř. Fajn, mám takových věcí a nemám nejmenší ponětí, jak to souvisí. Ale tady tohleto... A jak si to možná mohl uložit? Tady ta hra s logikou člověk nejdřív pojde. Takže počítám s tím, že možná budu muset sáhnout na návodu. Zrovna teď není Nemůžu něco dát? Ale hůř. Fajn, ne. Typické pokusy Ale dát hůř. všechno na všechno. Ale hůř. Fajn. Já už jsem se že nemůžu ani dát. Co ty? Ale hůř. Ale hůř. Tak dobře, taky ne. Ale hůř. Taky ne. Ale hůř. Vážně. Nějak nic nenapadá. Jenom možná kouřovými signálama, ale... Na náměstí, ale teď jsem na chvilku tam dokonce dobře za šamanu stan. Hej, šamane. Ještě je tam ten klavír. Si taky nevím, co dělat. Ale hůř. Zabít. Zavraždit. Tak ne. Klást. Ale hůř. Nějak mě nenapadá, co dál. Ale hůř. A je tam ten vohýnek, tam šlo udělat druhý signály, ale... Ale hůř. Tak dobrý, jsem úplně bez nápadů, momentálně skvělý. Já zkusím ještě jednou dělat ty další věci, jestli to vůbec bude. Pak si asi mrknu na návodu. RP7C. Tak hele holka. Máš mu vyznat lásku? Program detekoval, že systém neodpovídá jeho požadavku. Možnou příčinou je málo systémové nebo diskové paměti. Program na pozadí byl restartem. Chyba cannot create off-screen surface. Dodal error invalid params. Neplatné parametry. Tyjo, tady ta hra je tak krásně stabilní. Blup. RIP. Tak dobře, pokud číslo 2. Začínáte chápat, proč jsem se nikdy nedostal z té základní lokace. A já nemůžu dělat myši vlevo, tak já jdu vpravo, vlevo, dobrý. Tak kde jsem to vložil?
Tak hele holka, byl jsem za Silvestrem a je do tebe celý blázen. Tentokrát nebudu klikat. Máš mu vyznat lásku, já mu to přetlumočím.